plavání, kromě toho, že to je můj obrovský koníček, tak už si vlastně bez toho nedokážu ten život ani představit, takže je to prostě součást mého života. Hej, stop, brzy. Tohle video se klidně dokoukej, ale to příští už sleduj na Czech Team TV. Mě nejvíc baví asi ten posun v tom tréninku, vlastně furt se zlepšovat, furt vidět ty posuny, nebo když mi něco nejde, tak prostě se na to zaměřit a fakt prostě tvrdě makat, abych dosáhla potom toho, čeho chci. Vlastně baví mě, že to vlastně nikdy nekončí, že nikdy není člověk spokojený s tím, jako co už má. Bára je typ plavkyně, která se jen tak nepotká. Pro mě je to takový jako skoro až ojedinělý případ, ale je to prostě typ plavkyně, která ví, co dělá a ví, za čím jde. Moje přednosti jsou asi cílevědomost, možná bych řekla skromnost a taková trošku zdravá tvrdohlavost. Vždycky vím vlastně to, co je ten můj cíl, vždycky se za tím jdu a není tam v podstatě nic, co by mi mohlo do toho skočit. Vlastně nikdo mě ani nějak nerozhodí, nebo jsem taková tvrdohlavá v tom, co dělám a nenechám si to jako tak nějak vzít. Někdy až moc, že trenérka mě musí trošku krotit, že když se necítím moc dobře, tak bych tady ještě stále plavala, ale měla bych radši odpočívat třeba. A její silný zbraně, její přednost je určitě ta cílevědomost, to, jak ona pracuje, s jakým nasazením. Žádný prvek v tréninku není nikdy odfláknutý, i když se jí třeba nelíbí. Moje neřest je dobrý jídlo. Hodně jídla. A celkově, no, je pro mě jako náročný si v tom profesionálním sportu něco odepřít, jelikož prostě fakt tvrdě makáme a tím tréninkem strávím 5 hodin denně. Tak potom, jako když přijdu domů a jako nesměla bych si dát třeba ani bonbony, ani popcorn, tak bych docela jako brečela. Podle mě bych nebyla jako taková ta, že by mě to trošičku ubíralo v tom výkonu, si myslím, protože bych nebyla psychicky v pohodě. Takže to je taková moje slabina. Když jsem byla vlastně mladší, tak jsem na soustředění jezdila s plnou půlkou kufru, jsem měla jenom sladkosti. A až mi na to pak moje trenérka přišla, tak už jsem musela přestat a musela se to omezit, no. Moje trenérka Petra je takovej lidský ras, bych řekla. Je tvrdá, tréninky jsou prostě strašně těžký, ale vždycky nás na tréninku podporuje, vždycky nám vlastně fandí a i když to stojí prostě za nic, tak na tom tréninku nám fandí, ví, že prostě to stejně nebude lepší, než to je, ale nikdy nás jako nepotopí, když to tak řeknu. Máme v podstatě 6x týdně každý den trénink dvojnásobný plus posilovnu. Týdně naplaveme kolem 60 km, potom když jsme na soustředí, tak je to samozřejmě víc. A rok teda nemám spočítaný, protože kdybych to zjistila, tak už se toho asi leknu trošku. Když nejsem v bazénu, tak trávím hodně času u jídla. Ono tam toho času moc není, ale jako snažím se vlastně takhle ten čas, co mám, tak vložit do té rodiny, protože přes ten rok toho moc nestíhám, bohužel jak všude cestujeme. Ještě jsem vlastně začala trochu číst, trochu hodně, protože mě hrozně baví vytvářet si v hlavě takový ten svůj svět. Ta knížka je na tom skvělá, že každý si ji představí úplně jinak.
A já jsem byla trošku hloupá v tom, že jsem po maturitě ty knížky úplně zavrhla, ale teď jsem moc ráda, že jsem se k tomu vrátila. Ještě mě baví hrozný pletení. To je takový hrozný relax, to je úplně, člověk vždycky je a jede. Prosadit se v plavání do toho vrcholu úplnýho je hodně těžký. Ta světová konkurence je obrovská, i evropská. Jo. Je to prostě, to si myslím, že tady lidi moc nevědí, jak by pátý místo na Evropě nebo osmý místo na mistrovství světa, jak cenný je takové umístění. Tak prvním zlomovým bodem v mé kariéře byla vlastně mononukleóza, kterou jsem onemocnila v roce 2013. A byla jsem tehdy před takovým tím žákovským pohárem, to je vlastně mistrovství republiky pro mladší žáky. A hrozně mě to ranilo, protože mi vlastně tehda doktoři řekli, že nesmím půl roku nic dělat, žádný sport, nic. Takže jako malou, nechci říct jako nadějnou, ale prostě měla jsem šanci uspět na tom poháru. Tak to pro mě byl hrozný šok, takže když jsem potom se vracela do toho tréninku, tak jsem si říkala, že chci být ještě lepší, než jsem byla, abych prostě všem ukázala, že na to mám. A tak sama sobě prostě jsem si chtěla ukázat, že jsem prostě lepší, že mě to vlastně nezastavilo. Druhým zlomovým bodem v mé kariéře byly evropské hry v Baku, což byla vlastně moje první evropská jako akce jako taková. Bylo mi 15 a jela jsem tam vlastně s tím, že absolutně nevím, jak na tom jsem, absolutně nevím, kolikátá skončím, jenom jsem tam jela zaplavat, jak nejlíp umím. A skončila jsem čtvrtá, takže to pro mě bylo jako úplně wow. Přelomová sezóna 14 až 15 let, kterou završila mistrovstvím Evropy juniorů, kde jsem si řekla, že tady do toho šlápnem. Šla jsem i za ní s tím cílem toho RIA a ona prostě úplně se nezbláznila. A vlastně tak už jsme začali směrovat tu sezónu a ona se tam strašně změnila. Je možná tím, že je takhle mladá odcestovala na tu olympiádu, starala se sama o sebe, změnilo jí to jakoby člověka, jo? Že prostě začala být samostatná, přemýšlet nad věcma. A dá se říct, že ty poslední 4 roky, potažmo teď nataženo o 5. rok, je to už jakoby jasný, jo? Že kam míří a co chce. Žádný úspěch, co jsem měla doposavat, mě nějakým způsobem nezměnil. Myslím si, že furt jsem taková ta bláznivá, řekla bych i malá holka, která si prostě furt plave, dělá si to jako koníček a postupně se jde za těma cílema a snama. V Tokiu mám určitě ten můj malej velký cíl dostat se určitě do finále. A to si myslím, že už bude pro mě velký úspěch a co se stane ve finále, už uvidíme. Nejnovější olympijská videa najdeš na Czech Team TV.